K žalobě vůči televizi Nova za šíření této nehorázné zprávy se připojuje celá moje rodina a v dnešní mimořádné situaci mi doporučuje žádat o televize Nova. Dochází-li k ní v okamžicích, které jsou pro naši budoucnost tak důležité. Doufám, že si to všichni uvědomují. Cílený a vědomý pokus z nejrůznějších stran o mé odstoupení z funkce a tím i demisi celé vlády. Považuji to za vynucený tah, který však nebylo možné neudělat. Oficiálně a formálně předávám podle ustanovení 73 ústavy svoji demisi a tím demisi celé vlády. Děkuji. Já naopak předávám papíry, že demisi přijímám a že pověřuji vládu výkonem jejich funkcí až do jmenování vlády nové. Uh-huh. Víc o tom řekneme na tiskovce, kde budou mikrofony a novináře.